Čau lidi, tady je Neo CZ, se mnou je tu Gafro 66 výjimečně konečně a Andreas SVK a právě jsme tady svědkové jednoho výjimečného ukazu nějakého meteoritu, což se který opadá ten meteor ship, takže to musíme okamžitě vytěžit. Jdeme těžit k sakru! Hej, padlo ti z toho něco? Nepadá. Ano. No ukáž, daj mi to. Daj Co mi si to! Si vykraftíš epické věci. Daj mi to, daj mi to, daj mi to. Co mě hitujete? Já hořím. Já vím, toto je meteorit. Oh my god. Ostatně neskořily věci. No, nevím. Topo. Jo. No, už jsem se portnul. Hej, a ako se akože chcete dostat domov, keď... Waypointy. Máme waypoint nastavený. Hoďte mi. No, už nemám ty věci. Kde jsou ty moje věci? Kde jsou moje věci, k sakru? Ještě jsme, ještě, že je to kousek u vody. O, ľudia, já si urobím krompa, meč teda. Z toho jde taky, no, počkat. O, dobré chalani, já budem mať krompáč a meč. Lebo já jsem to našel, haha, ale ne. Ne, robí si srandu. Hlavně to rychle natěžte, já zaletím domů, já sice vím, že bych tady cheatovat neměl vůbec, ale tak já si potřebuji zaletět. Ty máš zapnutý fraps? No a bohužel. A počkat, robíš si srandu, vypnite gamemod. No já vím, já si jenom doletím domů. Hej, čo keby si mi dal tu blbost, jakože? Alebo, halo, halo. No? Halo, s tebou se rozprávám. No čo je? Hoď. Máš iron? Toto? Máš iron? Nie, mám... Living Metal Pickaxe, Efficiency 3, meteor, Fortune 2. Daj meteor, hip. Hip, tak se to volá. Dám ti ho 19. Čo? Dám ti ho 19. Jo. Von, keď to vyťažím, sa ti ďalej ozvem. To sa zíde. Fakt, chalani, to dobré, že som sa teraz... Dobré, že som sem teraz došiel. Ja, ale tento meteorit vtedy nebol, že no? Ne, nebyl z začátku vůbec právě. Ale viete o tom, že také mačky jak keby dolietajú. A ale tady vybuchnú. To sem, tady a... to se mně nezdá. Jak je takovej ten, tak ten se mně nezdá. A mně z toho nic nevypadává. Mně z toho padla právě. Jo, teď už občasně vypadne, jo, ale prostě jinak. Echo do vody, debil. Já ti to volno dám. Hej, vyrobíme si meteorit armor, ten... Jo, dáme ho Gafrovi všechen. Víš co, Andreas? Mhm. Zahoď to, zahoď to. Kurva, ono to nejde. Zahoď to. Oh my god. Hej, Gafro, když tak doma máme nějaký iron, tak jestli ti to pomůže? Pomůže mi. Můžem to letět k vášmu tomu? Počkej, já ti tam zavedu, pojď kopat. My toho chceme co nejvíc, toho ale je pak... Ale čo mám já kopat, jak já nemám nič, ty debil. No tak já ti dám krumpáč. Tak taj. Tak pojď sem. No. Jseš tu? Dobré. Kopej od roku. Já jdu vyrobit z tohohle materiálu krumpáč. Potřebuji dřevo a železo. A potřebuji jít do... No? No? Jaký armor robíme? Necháme si diamantový, alebo... Ježiši Kriste! Co je? Tu se spawnuje jak speciální creeper. Elektrický? Alien creeper, či co? Alien. Tam bylo jméno Alien. Mně se to začíná nelubit. Mně se to začíná nějako... What the fuck? Jak můžeme mať 64 a 8... No nevadí, hlavně že jsi to natěžil. Ale ne to. Ale gul týchto. Jak se volá? Hej, a hlavně mě urobo, nehen to, prosím tě. Neo, či Gafro, a máš toto? Co? Máš, jak se to již nazývá? Recipe mod. Já mám. No tak to je automaticky v tom. No není. Je, já to mám tak nastavené celý čas.
No, když tak teda vyrobíme armory, máme na armory z diamantů, já potřebuju ty obsidiány, tři, asi nebo čtyři. To na čo? Uvidíš. No hlavne mi to nie je ten krompáč, ja chcem krompáč. To je ako hlboko ešte do ryti? No, chceš z toho materiálu krumpáč? No jasne, že chcem si to materiál krompáč. Jo, ja mám za chvíľu potom Living Metal Pickaxe. No, já právě i teďka mám, no, Meteor Pickaxe, Living Metal Pickaxe, cože? A tam mám Fortune 2. No, to je ten, co jsem našel, no, vím už. Jo. Gafro. Jej, tu je redstone. Gafro. Máš to? No, ano. Jo, už len stopneme, že to prídeme vyťažiť niekedy potom. Ja mám Akú toho má stáka schopnosť? 42. No tak Wow! Hej, chalani, viete čo je toto za krompač? Poďte sem, chalani. Já vím, je elektrický. Nie je elektrický, No když ale kopneš, tak pozeraj. ti to přisune bloky. No. Já vím. Tak. My už jsme od toho měli i armor, jako takže. Odkiaľ? A ten ti uděláme, Gafro, to budeš nadšenej. Prečo? Čo sa deje? No ne, choď domov. Nechci, ještě ne. Ja mám to už dosť, podľa mňa to už stačí. Každý si uděláme na armor, hej, mne padá každý druhý pomalu, jako takže. Ja mám to stále 45. Ja toho mám 30. Já To vám toho bude mám stačiť. pár. Hej, počkaj mi prosím ťa, DO PRDELE! Čo? Tam bol... Čo si zase našiel? Tam bol oný... nejaký alien creeper. Neviem, čo To sa som tu si spal... spawnuje. Sral. To je... To sa tu spawnuje z týchto Hej, oných. poď sem, kde si? Poď sem. No poď sem. No, daj mi prosím ťa tvoj krompáč. On mi to ukradol. No tak. Nejde z toho meteorit něco, ještě něco jiného, kromě krumpáčů, mečů a tak? Počkej, pozriem. Je z toho armor. Je z toho san nejaké. Nejaký san alebo niečo. Nejakej třeba Je ten? z toho ten meteor blok. Je z toho nejaký No tak. land tester. Ide z toho meteor shield. Ide z toho meteor timer. Udělej Meteor Shield a Meteor... no, počkej, kolik toho Idu máme? meteor proximity detektor. Hele, Creeper červený! Ide z toho meteor summoner. Hej, mám z toho Creepera Red Meteor Gem. Čo? To je super, ja to mám dve, koľko máte toho? Hej, Gafro zapaluje takovej ten, co má v sobě ty kousky, hej, takové fialové. Už jsem to zjistil. O zase ještě musím vycraftit brýle. Zase brýle. Kulové. Já by som bol rád vedel, kde je taký oný. Co takový oni? No a ideme sa sťahovať. No jdeme se stěhovat, ale to až no, ne v dalším díle, no teďka když už jsme začali, tak to asi ukončíme. Já natěžím jenom 4 ještě, ať mám 30 a pak jdeme vyrobit armor, OK, a nástroje všecky z toho. Když už je to tady a zdarma. Máte uhlie? Hej, ako Máme. mohli by sme sa ale vypraviť do Twilightu. Ne, Twilight ne, nejdřív jdeme do toho dungeonu, kam jsme se chtěli přestěhovat, tam jak jsou ty Valkeři. Dobre. Valkeři, oh yeah. Tak jo, tak jdem. Gafro, ty pojď za Počkaj, mnou. ty chceš vyzabíjať tých Valkerov. No, tak můžeme to udělat Poď sem, aha, pozri, tu je pingvin. Tam hore. My jsme ho viděli. Jej. Tebe drbe, veď to je silná jak svinia. Čo? Tí Valkery. Prosím tě, nejsou, vole, když je budeme zabíjet postupně. Jej. Ahoj. Poď sem, ty buzerant. Ideš, nechoď tam utopíš. On nemu ckat pingvína. A to radši... Hej, to je zlaté.
My sme videli mých kolem baráku. Á, ty si... O, nechod do mňa, nechod do mňa. Dobre, ja ťa ľúbim, dobre. Ale poď sa podívať, Andreas. Ne, pomoc. To je zajímavé, co? Uprostred planiny dveře. Meteorit bol. Počkaj. Nejdeme do Ja nieco videl. A ja, to bol meteorit, chalani. Hej, tie zelené rastliny mi nehajte. Čo to je? O, dobydené. Hej, ja nieco získal. Star piece, nieco pice. Hej, počkajte ma, bože. Čo sa ide vyrobiť? Neviem, ale určite to bude zase nieco ústýho. Hej, kamo? Teď to spadlo. Hej, kamo, ja sa idem vypraviť do tých Dimensionadors. Ne. Hele, teď už sú aktivní, hej. Už sú tady aktivní, tie dveře. No, pozor! Nech to aj rozbuchne. Oh, fuck. Chalani, kryte ma. Hej, poď, Zabijom, Gafro. Idem dom. Poď, Gafro. Spider jockey. Mali by sme sa ako vyspať. Urob jednu posteľ ešte. Rýchlo poďme domov. My tam máme Gafro, jednu prebytečnú postel. A to kde máte dom? Portni sa. Tu. Ježišimaria. Rôzne. No, vážne? Ty si tady niekto hral třeba s tentečkem, že jo? Gafro, přečti si ten nápis nad jeho postelí. Ej, stůj, Gafro, mám tu pro tebe postel. Budeš spát tuto. Tak vím, čo si zoberem ja. Toto? Neberte nám to, počkej, neber to. Oh. Magic Mirror, k čemu to asi je dobrý. Diamonds! Majné. Toto si berem. Toto si berem. Hele, kde máš ten baťoch, Andreas? Dá som do tejto žestky, toto si berem. Toto si berem. Takže teraz dáme. Kde mám svoj baťoch? Ja som ho... Ježišmarja, ja som ho tam... Tu je dole. Tak mne odpálel. Dej ma ho. Nemáte Magic Essence? Dej mne ten baťoch! Tu je. Potrebujem Magic Essence, chálani. Díky. Magic Essence. Haló. Je, ten Ninja Dagger. Hned bych ho bral. Ten je tvoj, ale vem si ho. Red Meteor Gem. S tým, čemu to je. Ti Gaby neberte, to je... Čakaj... Haló, potrebujem Magic Essence. Potrebujem Magic Essence. Tu sú diamanty, aj tu sú diamanty. Ideme vyrobiť nejaký detektor. Hej, vy to vyrábate, ale ani za hovno neviete, čo to je. No, skúšime rôzne. Kotřev kúže. Ty vole, vy tu máte saraček. Veľa. Meteor Proximity Detektor. Aha, toto mi detektuje ono, že kde ste meteóry. To je dobré. Sam bude hodiť. No, hodne. Urob si to. Jak sa robí baťoch, sakru? Ja ti ho vyrobím, keď chceš. Jo, tak tady máš kúže. Ten armor je epický, ale ako... Hej, nemáte niekto toto? Jako, poďme sa už stiahovať, podľa mňa. Lebo je... Star piece... Nie tak sa... ale potrebujem bone meal. A potrebujem baťohy. Potrebujem bone meal. A potrebujem iron. Však tu máte oni, na čo sú vám dve? Kde je iron? Tak čo máš ty? Máš baťohy? Ne, potrebujem iron. Iron je dole, myslím. Tuto. Dobre. Nikde. Mám ho. No, tu je, kde si? Máš už ty mám iron. Vycraftil si ty veľké baťohy? Ne. Ale ty malé sú na hovno. Tam je. No, to ja viem, orange bag, ale ešte je ty veľké, jak sa kraftí. Počkať, ja si to zistím. Však na to potrebuješ, ale ne. Co? Ehm...
Na to potrebuješ... inú vlnu. Tanned leather. To je taká iná. Ach jo. Kdybych ten, kdybych neschořel s tím baťohem, omega. Aha, už viem, jak by sme to mohli urobiť. Dobre, takže potrebujem... Aj no. Počkej. Ja sa teďka koukám po tom baťohu. Musíme sa taky vypraviť ale do nedru. Počkej. Tenhle baťoh. A... Tant leather, tyjo, jak sa to vyrábí? Nemáte live root? Nie. Zobral som jenom nejaký backpack. Niektorí jdou jenom z ledru. Nelo? No? Asi som ti zobral omylom backpack. No, zebe. Dám ho do tejto čestky. No, takže narvěte si baťohy. Asi. Ja nemám. Nebo ja nemám baťoh. Tak si vycrafti. Ja nemám vlnu. Tak si vycrafti. Tak vycrafti z těch z stringu jde. Vycrafti ty? My god. Nevím, kde máte stringy. Veď sem som dával jeden baťoch. Hele, tady v tom baťohu ještě furt něco je, omega. No tady v tom je prázdno. Hej, akáž, no asi to budeme chodit na viacej hrát. No já bych chtěl vyrobit co nejvíc baťů, abychom nemuseli právě viacej krát. Jo, tak daj mi nějaké baťohy. Pojď dole a daj do tejto na... Do tej hneď prvej čestky. Počkej, já jenom naplním všecky. Potrebujem imp letter. Bože, tento oný má série. No a hej, gafro, baťoch, plný. Prečo plný? No, protože je plný. Tak. A kde je? Ja ho nemám. Teď kraftit další baťohy, máme leather další. Ja ho nemám, chlope. No. Ten je plný. Teď potřebujem další baťohy. Tak ja ho ale vyprázdním. No, nedělal bych to. Ha? Myslím, že pojem na vícekrát. Chtělo by to někoho, kdo bude lítat mezi dvouma lidma. To jsem já, není. Hej, počkej, tak proč plníme baťohy, když to, když ještě nemáme kde bydlet? Presně, Gafro? No. Pojďme mi zatím najít nějaké bývání. Prosím tě, teď tam je ten dungeon s těma Valkerama. Tam budem bývať. Ty to chceš vykyliť? No tak aspoň jednu část, když je tam milion domečků, ty vole, kde můžem bydlet. Tak pojďme na to. Počkej, já jenom vyrobím další baťoh, vyprázdněte baťohy, ať... Protože v tom je samozřejmě milion zase věcí, že jo? Neberte si so sebou baťohy žádné vzácné věci. No tak to si hodím ten armor do česty teda. No já. Jaký armor? Ježiš, to není nedôležité, však toho máme nasraného. Počkat, kam ja sem? Hodím... Tenhle. Ja si ho hodím na stojan. Když tak si gafro hoď armor na stojan. Na jaký stojan, pre boha. Tuto je stojan na armor, tuto. Ale Neo? No. Hej, kdo z vás... Ty máš enchantnutý ten armor? Nemám, ještě jsem si ho neaktivoval. Tak se aktivuj. Gafro, aktivuj si ten armor. Jako si ho mám aktivovat? Pravým kliknutím, vezme si to do ruky a pravím. No, už zase. Kdo z vás nemá baťoch? Já. Dobrý, tak si ho vem tady z té česty, počkejte. Tady. Na čo mi bude či batoh? Kvůli více věcem. Vem si ho. No potrebujem iron, chalani. Tam žádný batoh není. Tuto. Jaj.
Potrebujem iron. Iron, jo. A ještě, kde je ten? Já si vyrobím víc mečů, protože tam ty nevydržej. To neste mi prosím vás oný. Iron? Ne. To není. Dobre, já si berem za sebou. Ale oplatil by sa luk. Luky jsou tam. Hej, dobre, ty zober luk, Neo. Neo, máme tu dva tie hrády, či? No, myslím, že jo. Jo, jsou tam dva. Jsou tam, no. No sú tam dva, do ktorého ideme? Tam, kde je tá vieš do hora, alebo ten taký normálny hrad? Tam, kde je tá vieš do hora bych šel. Jako, ktorý jo, bude... lebo ten je ľahší, pretože v tom druhom tam je ten Valkyrový boss. Potrebujem zrať, neviem, jak vy. Tam je síce menej tých Valkyr, ale sú zase silnejší. Jodia. Jo, Gafro, tak poď sem jíst. My tady niekde máme chleba. A ja ho mám. No tak mě dej půlku. On ja mám 26. To prčic, kde jsi ho sebral? Kde jsi ho sežral? Veď si mi to dál ještě na začátku, jo, co jsi se připojil. Kdo chce luka šípy, záleží. Tak. Já. Tak jo, tak musíš ale najít. já tady hledám luk a šípy. Luk, já vím, kde je. Který luk myslíš právě? Já mám jeden, já jsem někde tady měl takový svůj oenčaní. Já hledám stup. Já mám taky, to pozeraj. No to je, jo, dobrý, ten si vem. Já mám longbow a to je toho meteoru je. Potřebuju ten voenchantěnej, který mě někdo z vás zase sebral. Valkyr Ninja, pocenty buzerant. Nevidím ho tu, no pomej inde. Už. Pocenty buzerant. Chudok, nemá šancu. Hej, pojď sem. Kde seš? Kde? Ja? Seš ty, no. A ja už utočím na hrad. Počkej, tak to ja si skovám tohle. A kde je ten hrad, ešte mi povedzte. Sa na nej portni, to budeš mít lehčí. To po na mňa. A mali by si so sebou zobrať torčky ešte, skôr než sa portnite. Torčky, ty už jsem tady neviděl, taky ani nepamatuju. Minule jsme žádný neměli už. Ako, mohli byste jí trocha pomoct, Chill? Chill? Rád bych, ale nejdřív tady najdu ty torčky, jak si mě po nich poslal. No, není tady žádná. Nepotřebujem TNTčko? Robíš srandu a toto já tu zase neodrbám. Již, no tak jo. Všetko? Nie. Zďaleka není. Valkyr. Teď jsou lehký, ty vole, co na tom vidíš? Lehké to je, no uvidíme. Kromě toho bose to bude... No já jsem už mrtvý. Čokopédie. Mali bychom držet spolu. No jo, taky si říkám. Čaký, já jsem... Tu furt pri niekom. Ja super, jen po mne 10. Jídlo, ja nemám jídlo, sakra. Počkaj, no, hneď ti dám, poď sem. Tu máš. No mne to tu nehodíš, máš. Když máš elektrický armor. A, no to je to jedno. Ha, rotten flash. Kurva. Gafro, omg. Já nevím. Dej mě to. Já potřebuji jídlo. Tak si daj dole a já si dám dole. Ne, počkat, ty si dej dole, já si to vezmu. Ale já jsem mal 7 a už nemám. A já jsem ani jedno nepoužil. Po mně išli 10 a všetkých jsem dal bez toho, že by se ma dotkli. No. Pekně. Dávate jich? No jasné. Ty seš. Vyšli za mňa z tých dverí. Pomoc! Chalani, pomoc, poďte dole. Nie, ja skapem. Neskapem, poďte mi pomoc, vypuzerajte vymrtaný. Ja ti pomáham, nechcem tu taky. Ty mne sereš už. Tebe zabij ho. Počkaj, ho tam zo zadu. Tuto je nejaký zajímavý svět. A pak, že to nedáme, tyjo. Vy jste taky šulini, tyjo. Vždyť je to lehké. Ale je to dost silné, jako.
Čo keby ste sem dali niekde, ona? Torčky. Áno. Hej, počkať, toto není prístup, toto je len nejaké podzemie, tu by sme mohli mať skrátka to upraviť. Poďte hore na...